Babinko moje milá zlatá, to je moje srdíčko. To je pro tebe ten hlavní dáreček, babičko moje. Maruš, dobrý! Juj, babi! Jsem, mámo! Babinečko moje, to je od dědečka, dáreček. Dobrý? Tak jde? Are we all going? Tak tohle je dáreček pro babičku k narozeninám. Pojď, babi! Otevřu? To má babička k narozeninám, dáreček. Hezky! Počkej, Pozor, babička vydržte. jde! Nezouhni! Maminky Tohle je pro babičku. Joj, babi! Sáro, čekejte! Sáro, čekejte! Máma a babička musí a potom... Babičko moje milá, pojď. Tvoje to vypadá krásně tam. Pojď, milá moje maminka. Pojď, babičko moje zlatá. Já se tam dopívám, to já nejedu. To je ten tvůj dáreček. Šampanský není, takže musíš ho, on někde zastaví, jo? Na benzínce někde zastavíme, koupíme šampanský. Holky dopředu, babice, pozor. Co, babičko moje milá zlatá? Jak se ti to líbí? Hezky je to, dědo, já ti moc děkuju. Tak to bylo to překvapení, no. To bylo to překvapení, babičko moje. A dej to tam, táto CDčku mu budeš dávat, jo? Jo. Jo! Ty vole! Ty vole! Tady. To je malý, já se to bojím, ale... Ty asi přijde sem, Martino. A já půjdu tam a budu tam tu točit sem. Posuňte se! Nemůžu! To je není šampanský. Tam je to vyšší. Já se tam nedostanu. Tady na kraj jsem přišel, to nejdu. Oni se posunou všichni. Posuňte se. Tak jo, čau! Čau, Tati! A Dědo, já jsem měla jít tam je to vyšší. Šampanský, tak to mi řekni a on ti zastaví na můžu. Jo. Tak to babičko. Ty řekni, až jede. Jsem měla jít se, no dědo, asi tam je to vyšší. Jak tady. Oni měli jít se. Ty jdeš tam, jo. Já půjdu tam. Jděte, ladičku, kousek dál, bo Tereza půjde sami to.